Vážení přátelé, dobré odpoledne, dobrý večer. Vítáme vás tady na dnešním pořadu. Bude to takový komentovaný rozhovor s Jiřím Surůvkou, jedním z důležitých autorů, nejdůležitějším autorem této výstavy. A součástí tady této debaty je i pořizování záznamu, který bude sloužit potom Centru vizuálních studií jako dokumentární materiál k tomu, aby byl třeba později zpracován a interpretován. A této činnosti se chceme věnovat systematičtěji, takže to je tedy na úvodem všechno. Samozřejmě se můžete nabídnout nějaké občerstvení, co máte za sebou, víno nebo nealko, které jsme vám nachystali. A to, jak se ta debata bude vyvíjet, to je ve hvězdách. Já myslím, že Jiří si vezme slovo a nepustí nás dříve než za 3 hodiny domů. Nebo záleží samozřejmě, v jaké formě. No, to není víno, ale kola, protože má spoustu povinností a výstav před sebou, tak to je možná trošku handicap, ale myslím si, že ne. Já bych si dovolil jenom tak ze začátku nakopnout. Jirko, ty vlastně si tady pro tuhle výstavu tady udělal ten obraz 4 stanku a smrt, který je za tebou, a vlastně je to mnoha obrazů, protože tvoje práce není jenom malířská, ale jsi vlastně multimediální umělec. Takže vlastně to je jen takový obraz toho, že ty se dlouhodobě jak si věnuješ v té tvorbě umění, které reflektuje třeba politickou situaci a to, co nás každodenně obklopuje, tak možná takový oslý můstek k tomu, jak vlastně ty vnímáš to, co se teďka tady kolem nás děje, a jak se ti v tom daří žít a jaký to má vliv na tvoji práci, ať nezačneme teda příliš v minulosti. No tak já tak rád sejčkuju, já jsem pesimista, já to všechno vidím vždycky nejdřív černě, ale to je záměr, protože když mi to pak nevyjde, tak jsem příjemně překvapený, jo. A když mi to vyjde, tak řeknu, to já už jsem to říkal, jo. A vlastně tady ty věci, ne tenhle obraz, ten byl obvykle je v kumbale, že, teď jste ho vytáhli, to je fajn, ale já teda v době třeba euforie 90. let, kdy se všichni hrabali ve vlastním nitru, ti moji kolegáčci, tak já jsem už sejčkoval, jako začal jsem dělat třeba tu sérii Strůjci války, a vlastně jsem viděl, že potom po té slavné sametové revoluci se v té společnosti ty staré klišé zůstávají a vlastně ta společnost se řítí do záhuby, ani to neví. Jo? Tak jsem začal jakoby strašit tematikou manipulace lidí psychopatickými politiky a tak dále. Vytvořil jsem figuru Batmana, kterou jsem pak doteď používám, kdy lidi, totiž obecný lid, nebo my všichni vlastně vždycky doufáme, že nás někdo zachrání nebo něco vyřeší za nás. A komunisti toho za toho socialismu dost zneužívali v tom, že postavili ty králíkárny, kde i já jsem dostal nabídnutý byt, když jsem po vojně nastoupil jako vychovatel na učilišti, tak mi nabídli, abych vstoupil do KSČ, to jsem odmítl s tím, že je to příliš velká čest pro mne, a zatím jsem nedozral, což ten můj vedoucí teda pochopil. Pak mě ještě nabídl 20 let podepsat u Vítkovic jako vychovatel a že dostanu 1+1 na Dubině, tak jsem řekl, že takový kutloch nepotřebuju, to už jsem přitvrdil a pochopil, že mi má dát pokoj. Já jsem za rok dal výpověď. A protože jsem chtěl jít ještě studovat, a protože jsem jak si začínal, když se vrátím, teď jsem zhruba v roce 1984, a když se vrátím o nějakých 7 let zpátky, tak jsem byl gymnazista v 70. letech. Mám tady nějaký vrstevníky, že? A tam kamoše. Takže oni si to pamatujou taky, ty časy, tak jsem byl takový, jakoby... Jirko, pardon, jenom technická vsuzka. Nehraje to. Jako to ten řetízek jezdí potom mikrofonu a dělá hluk, jo, takže... Já to dám na ten magnet z druhé strany. Jo, jo.
Promiň. Jsem koupil v Gruzii heč na Plešáku, to je svatý Jiří, jo. A tady... jsme byli spolu, pamatuju si. Jo, vlastně, tam jsme byli na tom Plešáku. Jo. Tam jsi ještě koupil tu stříbrnou bundu, takovou vícpanou, kosmonaut. To jsem v životě neměl, ta čeká až na nějakou performance. Ano. To je kosmická bunda. Ano. No, a když se vrátím do toho roku 76 až 80, když jsem chodil na Gimpl, tak jsem se pořád stykal se spolužáky ze základky a byli jsme takový chuligáni z Hrabůvky. Hrabůvka, někteří to tam znáte možná, to je taková periferie Ostravy, že je takové fajné místo. Měli jsme tam úplně všechno. Místní lidovou knihovnu, tam jsem už tak od 9 si půjčoval dobrodružné knížky a pak jsem si ty dobrodružství s těmi kamarády přehrával jako v těch Stínadlech, což byla jubilejní kolonie, taková ponura tehdy, dneska velmi pěkně opravena čtvrť vlastně, nebo část té Hrabůvky, taková no, kolonie, to bylo, vystavěl to nějaký utopistický ředitel Vítkovic někdy na začátku století, ve 20. letech. A tehda tam ti moji spolužáci povětšinou bydleli v těch Stínadlech. A pak další naše rejdiště byla Halda, to zase bylo o kilometr dál u řeky Ostravice, Halda Vítkovických železáren Klementa Gottwalda tehda. Jinak dříve to byly, patřilo úplně jiné rodině za Rakouska a pak za první republiky, myslím Rothschildům či takovým, takovým známým podporovatelům umění a utopistického socialismu. Jinak velkokapitalistům a na té Haldě jsme řadili jak tyfus, ale tak tam to šlo, protože to byla hořící struska, z které se čadilo a my jsme běhali kolem a hráli jsme si na Marťany a tak podobně. Pak se tam bourala ta čtvrt, tak to jsme značně pomohli, že jsme vždycky rozoupali zítku a ta spadla s rachotem. Vytloukali jsme okna domu, kde už nikdo nebydlel a tak jsme pomáhali destruovat teda to svoje bydliště a občas nás někdo u toho chytil. Vzpomínám, že jsem si hrál na kombajn, když jsem šel s vysvědčením v první třídě a bylo tam takové malé poličko s obilím mezi vilkama, taková proluka. Tak jsem říkal, to krásně stojí to obilí, tak jsem si lehl a valil jsem sudy a vyvalil jsem tam takový ten obrazec, jak to pak bývá dneska v novinách, ze zhora vyfocený, tak já jsem tam se valil tak nejdřív rovně, pak jsem udělal kolečko a když jsem se přivalil zpátky, tak tam stál chlap, zvedl mě za krýl, za flíger teda, jak se říkal, a začal se mnou třepat a říkal, ty hajzle, ty jste tady pokácel to obilí, jak se jmenuješ, půjdeme k vašim rodičům a oni to zaplatí, tu škodu. Jsem se rozbrečel a něco jsem huhlal, tak mě nakonec pustil teda. Tak jsem po pár vysvědčení přišel jsem dom a dostal jsem lyže ještě. Teda, ono to bylo v červnu, nevím, co toho fotra jako napadlo, ale říkal, to máš na zimu. A říkám, no to je až za půl roku. Tak jsem jako nebyl moc jako nadšený a ta desiluze mě provázela celé to dětství jako až do té normalizace, že když si vzpomínám, že v těch 60. letech rodiče doma jakž tak se chovali normálně, ale v těch 70. po tom roce 68, což jsme měli štěstí vidět z první ruky, protože jsme byli na dovolené v NDR a když jsme se vraceli, tak pořád jsme potkali nějaké ruské kolony, když jsme jeli teda k našim hranicím, asi dvakrát nás zastavili a teda jsem dostal facku od fotra, protože jsem měl takový samopal čínský na baterky, který dělal tak něco, takový plechový. A když jsem viděl ty dva rusáky s těmi samopaly, teda byli spíš Mongoli a takový mongoloidní. A taky ten pás fotru držel vzhůru nohama, takže asi neměli ani čítat, ani písat. A jenom se vyptávali, kde vy idiotě, nebo něco takového. A já jsem to vytáhl a udělal jsem na ně. A teď oni jako taky a fotr málem omdlel. A když teda se uklidnili a zasmáli se, že to je dětský samopal, tak nás propustili a fotr za rohem zastavil a samopal vzal a mrštil s ním do škarpy. A tak jsem tu okupaci už začal zažívat ještě než začala.
a teď ty kolony, a tak jsme ještě jednou nás pak zastavili a pak jsme teprve projeli k nám, to bylo začátkem srpna 68, že? Pak jsem na Penickém táboře a přibíhá někdo, nějaký děcko a řve, je válka, hurá, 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 válka. To je zajímavé, jak ty malí kluci to berou jako, že to bude to dobrodružství jak svině, jo, a teda ještě štěstí, že nebyla válka. No ale dovedu si představit, jak to asi teď vypadá v Ukrajině, když tam ty Rusáci vtrhli a mysleli, že to bude taky selanka, a selanka nebyla. Takže jako, a navíc poté, že ta přítomnost těch Rusů byla tady vlastně od toho roku 68 minimálně kolik, 20-30 roku, jestli dobře počítám, do toho roku 89. A i to chování mých rodičů v těch 70. letech se dost zhoršilo v tom, že byli zestresovaní, chodili z práce, vykládali, jak tam dělali nějaké čistky, jak tam oni dělali na koksovně Jan Šverma, což jako tam čistky se dělali jenom v těch úřednických pozicích, dělnická třída, jak si to se to netýkalo, ale teď tam byli ti milicionáři, kteří okamžitě začali narůstat a udávat ty spolupracovníky, že něco podepsali a tak dále. Teď ty takoví ti blbci se vyšvihli a ti chytři byli vyhozeni z míst a prostě ta společnost se začala vydala se směrem dolů, protože nezáleželo na tom, kdo je inteligentní nebo může něco udělat, obecný prospěch, ale záleželo na tom, jak se kdo proklamuje. Čím větší blbec, tím samozřejmě více přimkl k tomu obecnému názoru, což byla ta vedoucí úloha KSČ a že to rok 60. leta byl revizionismus a takový ty kidy. A pak se to projevovalo tím, že v rádiu se hrály jenom české a ruské písně. Začali hrát písně Jenisej s Angarou od těch idiotů, jak on si to jmenoval, ten Liška nebo tak nějak. Krásná Varvara, uhání za miláčkem si, a to se nedalo poslouchat. V televizi byly příšerné programy, tak jsem se přestal dívat. Stejně jsem se nesměl dívat jenom v sobotu a v pátek. A to už jsem pak ani nechtěl, radši jsem si četl tu beletry, že ty dětské knížky už jsem přečet v 6. třídě nebo v 5. třídě všechny, tak mě pustili do toho oddělení pro dospělé. No a se vracím do těch 70., kdy jsem s těmi kamarády se tak potloukal, už jsme šli na tu haldu spíš tak chlastat, než běhat po haldě. Spíš jsme se tam zašili, aby jsme si mohli zakouřit a tak podobně. Začali jsme chodit do hospod. Tam jsem poslouchal jadrnou mluvu spoluobčanů s těma černýma votičkama, čili horníků. Že každá věta se začínala, kurva do píči ty chuju a tak dále. Ale to nebyla urážka, to byl jenom vlastně úvod. Měl jsem spolužáka Filara na tom Gimplu, který mluvil, to jsme vždycky počítali, kolik sprostých slov v tom souvětí nebo větě řekne, tak 20-30 úplně v pohodě, že? A naraz přestal, jsme na chmelu a říkáme, on nějaký nemocný nebo něco, a zjistili jsme, že tam začal chodit s nějakou holkou ze Šmeralky. A úplně prudká změna, začal mluvit slušně, dal nám cigaretu, dřív nechtěl, kouřil z party a krkounil. A pak říká, ale jo, tak si vem. A říkám, nejsi nějaký nemocný? A on předtím vždycky, pičo, mám malo, že? Ale pak jako, no tak někdo i v těch normalizačních letech si to osobní štěstí nějak užil. To my jsme i takový neklidní, mladí a neklidní, neukotvení. Nikdo z nás nevěděl, co bude dělat. Nakonec, že půjdeme teda všichni na Baňskou, to bylo tak obecně, že tak jsem rok chodil na Baňskou a stejně jsem chodil do Lva na Kulečník. A vlastně k tomu výtvarnému umění jsem se vracel jenom, protože jako děcko jsem si kreslil, lepil jsem takový z ABC, ty modely z papíru. Sice někdy takové ty zubky vystřihovat a teď mi to patalo, tak jsem to
marašil, ale pak jsem šel za otcem, ať mi koupí to číslo znova, že jsem to rozbil a že to chci slepit. Že jsem měl takovou stížádost, že to dokončit teda. Tak jsem to letadílko slepil. No a slepil jsem si i ten ruský tank, který jsem pak na tom gimplu vycpal vatou a s různými dalšími ruskými letadly, co jsem si slepil za BC a s tím jsem rituálně zapálil a fotil jsem si to. Takový jako hořící tank T-34 nebo jo, letadlo, já nevím, Iljušin v plamenech se řítí ze skříně na koberec v mém pokoji. Moc pěkné fotky, ale akorát jsou rozmazané úplně. To, že i moje fotografické dovednosti se vyvíjely velmi pomalu, mě to vlastně zachránilo. Já jsem nikdy nechápal hloubku ostrosti a takové ty věci, tak já jsem si měl jsem teda takový foťák, to se jenom natáhl a zmačkal, byl východoněmecký, jmenoval se Čerto 110 a super. Ale to bylo pak drahé ty fotky, tak jsem začal takovou fotokroužku, tak takové, jakoby přes tady tyhle věci jsem se tak pomalu dostával k focení, ke kreslení, pak jsem si už to dělal sám, ty nějaké věci, nějaké rakety, letadla, tak podle těch mých zájmů, které nebyly kdo ví, jak filozofické, že ani. Pardon, Jirko, a co Peťa Lisáček, stýkali jste se? No to byl můj bratranec, kterého mi rodiče furt předhazovali, jako ty se takový budíš k ničemu, prosím tě, paj se na toho Petra, on chodí do Zušky, či jak se to tehda jmenovalo, základní umělecká škola, že, do Zušky a maluje a kreslí, jo? A ty nic. Tak jsem začal chodit do automodelářského kroužku, do domu dětí a pionýrů v Zabřehu. A tam jsem dlouho nevydržel, jenom koupil jsem si motorek a pak jsem si vyrobil z papíru kastli na tu závodničku. Ale pak jsem si měl svařit ještě podvozek a to už bylo nad mé síly. A navíc mě to přestalo bavit. Takže jsem moc do kroužku. Chodil jsem do nepovinného kreslení na základce a třeba jsme šli do zoo kreslit tam nějaké zvěře, tak to bylo fajn místo školy s panem učitelem Seidlem, což byl takový sadista trochu, který, když někdo udělal špatný výkres, tak ho zřezal ukazovátkem. A já jsem měl totiž spolužáky rychlomalíře, třeba Luboš Bednarek byl vždycky za 5 minut hotový. Jo. Jsme měli 3/4 hodinovou tu hodinu a měli jsme teda něco namalovat a on vždycky a už to tam nesl. Teď ten Seidl to vždycky chytil a řval, Ježišmarja, Bednarek, a už a už ho tam honil po... Bohuž Vrzak, měli jsme namalovat nějaký vánoční motiv, tak namaloval chlapa s vánočním stromkem pod paždí, jak si ho nese domů a teď ten Seidl se začal smát, taková netypická reakce, pak to všem ukazoval, to vypadalo jak funebrak z rakvy pod paždí. Čili moji spolužáci byli prostě jako, jednak je to nebavilo a vlastně považovali to za nějakou ztratu času, ty hodiny výtvarné výchovy. Já třeba ne, mě to bavilo. Jo. No a na gimplu jsem vyráběl na lavici komiksy, jako třeba můj spolužák Petruška dostal kapavku a na chmelu. A potom byl na Kožním tady na Fifejdách a pak nám vykládal, že tam byly i různé cigánky, které taky měly nějaké pohlavně přenositelné nemoci. A pořád se mu posmívali a řvali na něho, Jindříšku, ukaž bele. A tak jsem namaloval komiks, jak Jindříšek přišel k kapavce na chmelu s nějakou svazačkou od disk žokeje Chýlka. A znát, pamatujete toho blba z SSM Chýlek? Nedávno jsem ho viděl, že pracuje v televizi Polar, nebo v něčem takovým. No a končilo to právě tedy nemocničním pobytem toho spolužáka a jak na něho ty cigánky řvou, Jindřišku, ukaž byle. A ten můj výkon pak ocenila 3 dny na konci roku, že nedostanu vysvědčení, dokud to neošmirgluju a nenalakuju. Takže moje první majstrštyky bohužel neexistují, protože jsem je musel zbrousit.
No, tady jsou nějaký závody. Něco se děje, Jiří. No, tu tady začíná takový tajný závod do Prahy, slyšíš? No, a jo, měli jsme pinsky, že, když teda slyším ten dřev motoru, tak jsme byli takový gang na pionýrech. Jsme jezdili do Bělského lesa ke spolužáku Jamrožovi pít jeho, nějaké, on vyráběl nějaké borůvkové víno, nebo co tam prostě natrhal. Ostružinové, jo, ostružinové, to byl Utrecht, příšerný. Vzpomínám, jak jsme tam blili pak v tom Bělském lese. Tam měl takovou chajdu, kde bydlela jeho babka. A na zahradě jsme dělali oheň a pili jsme to, tady to ostružinové víno. To byly teda teď mých 17, 18, že? No, pak jsem šel na tu Baňskou, pořád jsem jaksi to umění nějak, pořád ten Lisáček, on chodil do Prahy na střední uměleckou, takže jsem ho vydal jenom o prázdninách, jsem tam. Ale vždycky jsem si říkal, pche, co udělá on, to bych udělal taky, jo, abych ty rodiče jako nasral. A vlastně pak jsem šel na tu vojnu a tam byla nuda, jsem byl nejdřív půl, teda nejdřív nebyla nuda, půl roku jsme stavěli jadernou elektrárnu Dukovany, že jsem narukoval k PTP, nebo pak už se to jmenovalo silničně stavební vojsko, byli sami kriminálníci, nás bylo pokoji 50 a z toho jsem byl jediný netrestaný, protože tam byli intelektuálové, co vyletěli ze školy, pár, tak my jsme hned dostali takové funkce důležité, kde se mělo něco psát nebo počítat. A ty ostatní vyhnali na tu stavbu. Tak já jsem dělal pomocníka výkonného praporčíka. Výkonný praporčík měl nějaký nadrot mistr Smrek, ten jenom seděl v kanclu a chlastal desertní víno, takže byl nepoužitelný. Za něj to měl dělat jeden mazák, který už se mu nechtělo, protože už byl mazák, tak delegoval mě, tak já jsem to tam všecko vedl, tu agendu na té rotě, jo. Takže jsem měl docela jako Havaj, akorát tam nebylo kam jít v tom Kramolíně, to bylo tam u Třebíče v lesích, takové Unimo budky, kde bylo asi 1500 vojáků nebo 3000, nevím, kteří stavěli tu elektrárnu. A já jsem asi po půl roce dostal zapal plic nebo něco, odvezli mě do Brna, do nemocnice a tam si mě nechali jako lapi ducha, protože před vojnou jsem dělal v nemocnici 3 měsíce na operačním sále. Když mě vyhodili z VŠB, tak jsem chvíli dělal tam. No tak jsem pak té nemocnici taky dělal na tom sále toho, co tam vozí ty pacienty a odváží. Ale dělal jsem i různé jiné, topil jsem v kotelně, Blazinci, tom vojenským. Tam postupně přiváželi ty moje bývalé kolegáčky z toho útvaru VU 5198 Kramolín, kteří si přeřezali žily, ale kamož pak udělal poplach, to bylo domluvený, to byla demonstrativní sebevražda, aby se z té vojny dostal. Takže oni vždycky počkali, až jich bylo 5-6, tak vozili je najednou. Jako, jo. Tak já vždycky, ahoj, jo. Oni vždycky měli zafačované ty zapěstí a dělali tak, jako. A jakože, no takže z těch, já nevím, 500, co nás teda narukovalo, tak asi 150 si řízlo žili, pár jich vylezlo na ty chladící věže a nechtěli slézt dolů, to tež byla sranda, že to mělo asi 100 metrů, že tam, a on tam vylez a teď tam řval, já jdu do civilu nebo skočím a takové, jo, a on vždycky slézt dolů, my tě nezavřem. Jako černí baroni hadra, jako toto, fakt, jako. A pak museli slíbit, že půjde na psychiatrii, tak pak slezl, jako jo. A nebo hasiči sundali, to bylo horší, to šel do basy potom. A tam se říznul, tak stejně na tu psychiatrii ho pak přivezli. Takže tak z většiny těch mých spolubojovníků skoro všichni odešli do civilu tímhle způsobem. No a tak já jsem tam klepal rok v tom Brně, mimochodem ve stejné době, kdy to klepal náš momentální prezident, určitě mi přišel pod ruku taky, že my jsme se s těma paznochtama z vojenské školy ve Výškově vůbec nebavili, to byly jaký vygumovaní zelení mostci.
jako všichni posluchači vojenských vysokých škol, že? Tam byla ještě Antonína Zapotockého. Tam studovali Arabi, to tež byla parta z Libie. Tam za nima chodili brněnské děvuchy ověšené zlatem, takové, se asi říká zlatokopky, že? Jo, oni tam jako, a oni taky leželi na kožním, ti Arabi většinou, s tou kapavkou, že? A to byly ta spřátelená naše země, ta Libie, tehdy jsme školili i letce libijské a podobně. Ale mám mluvit o umění, nebo tak obecně? Nebo že tady pořád o umění není, když tak vzpomínám, ty výstavy, které tehdy byly, byly příšerné, že? To bylo vždycky ostravští umělci k výročí VŘSR, jo? A teď jste přišli do domu umění a tam jeden Lenin, tam Gottwald, tam Lenin, tam Gottwald, tam Lenin, Gottwald, Gottwald. Partizán. No, nebo Rudá hvězda, Lenin, Gottwald, Zapotocký, nebo dělníci, socialistický realismus, jo, fabriky, krajina s fabrikou, krajina s komíny, komíny bez krajiny, jo, tak, no. Dělnice, dělník, portrét hrdiny socialistické práce, soudruha Sakmara, toho jsem zaškrkal, když jsem šel poprvé v životě k volbám, tak jsem říkal, tak já můžu jít za Plentu, jo? A oni, no, ale nikdo tam ještě nebyl. A říkám, no tam, tušku tam je, tam tuška, je tam tuška, tak jsem šel a tak jsem ti zmrdy zaškrkal, i toho Sakmara, že, a tak. Pak jsem to jako to hodil a šel. Oni hned si něco psali. Ta komise, ti penzisti aktivní, co tam to dělali, ty funkcionáři, protože v té době byli, to by se říkal, uliční výbor KSČ, že? To byli takoví ti penzionovaní komunisti, tak ti byli v uličním výboru KSČ. A ti, co nebyli v KSČ, tak byli, ale byli aktivní, byli organizovaní v, jak se to jmenovalo? Národní fronta? Nebo ne, to byl občanský výbor ještě. Jo, občanský výbor. Moje babička tomu říká pouliční výbor. A kluku, mým kamošům říkala pouličníci. Jako uličníci, tak pouličníci. Tak pouliční výbor. A ti na vás psali, když jste třeba chtěli jít do Jugoslávie a požádali jste si o devizový příslib, tak musel se vyjádřit uliční výbor KSČ, musel se vyjádřit občanský výbor v místě bydliště, potom základní organizace KSČ u vás v práci, vedoucí váš nadřízený v práci a ještě revoluční odborové hnutí ROH se muselo vyjádřit. Všichni museli napsat, že souhlasí s vycestováním. A když jeden z těch debilů nesouhlasil, tak jste nejeli nikde, že? Což taková ta obvyklá závist funguje, že ti z toho pouličního výboru prostě říkají, oni už byli loni, ne? Tak nesouhlasím a jeli jste do Říti, že? A tak do Polska. Ne, ani tam se vlastně nesmělo, protože tam už řadila ta solidarita, ty odbory, ale opravdické, ne jak to ROH, které řešilo jenom nějaký ty zájezdy pro ty pracující, že? Ale že by, že by se jich nějak zastávali vůči zaměstnavateli, tak to byla jedna parta. Takže tak. No a v tomhletom marazmu jsem vyrůstal, tak se nedivte, že pak jsem sejčkoval i v těch devadesátkách, že jsem vlastně dělal, že jsem ty své pappenheimské znal, ty lidi, ty spoluobčany, ty lidi z těch hospod, ty báby ze sídliště, které drbali, vždycky se zhlukli někde a pomlouvali vždycky tu, která tam nebyla, nebo ty manželky těch horníků, které nechodili do práce a seděli před panelákem na lavičce, jako na hřadě a pili víno celé dopoledne a kuřili tam. Pak předpolednem šli dom ohřat oběd nebo uvařit a pak řvali na ty děcka, ať jdou dom na oběd. No a pak je zase vypustili a zasedli na tu lavičku a pili víno a kuřili dál, dokud se nepřivravoral z hospody ten jejich manžel, který to z té šachty rovnou střihl do pivnice a tam si dal 10 piv a šel dom.
A večer nastal řev, jako tak kolem sedmi, že nejdřív teda zmlatil děcka, ty ječeli a šli, pak šli spat. A pak zmlatil tu manželku, pak ta ječela a on šel spat. Jo, a to tam bylo každý den v tom paneláku slyšet pěkně, jak, to, jak se to rozjíždí, ten večerní program. No tak to jsem všechno absorboval tak nějak do sebe, že? No a potom v těch, na té vojně, jak už jsem tam byl druhým rokem, v té vojenské nemocnici už teda, tak jsem se nudil, tak jsme začali hrát divadlo. Bylo tam nějaká vyšší koncentrace intelektuálů, byl tam jeden knihkupec z Plzně, jeden nedostudovaný medic z Prahy, já, pak jeden intelektuál někde od Znojma, pak tam byl jeden několik Slováků, kteří třeba taky byli zdravotníci v civilu a takový jako lidi, že jsme si vždycky jsme nacvičili divadlo třeba ve třech a publikum byli ti další tři, kteří pak jsme se vyměnili a ti nám zahráli a my jsme byli publikum. Tak jsme si tam měli ve sklepě, ten knihkupec z Plzně roznášel po nemocnici noviny, tak měl takový kutloch, tak tam jsme si udělali hlavní stan. A u něho jsem začal i malovat, protože jsem zjistil, že ve skladu potřeb pro jako volný čas pro ty doktory a zaměstnance nemocnice, kde jsme měli i my přístup, jsou sady barev, štěců, stojan a takové věci, jo? Papíry na malování. No tak jsem začal malovat, jo? Protože jsem vždycky říkal, že budu malovat. A všem jsem říkal, že už maluju a ještě jsem nemaloval, tak jsem potom řekli, tak ukaž něco, tak jsem musel něco namalovat. A tak jsem to dělal, i když jsem přišel z vojny, tak jsem se tak postupně času, než jsem založil kapelu ze svých spolužáků ze základky, ze střední školy a spolupracovníka z nemocnice, to se jmenovalo Vzhůru do dolů, ta skupina. A bylo to tak nějak kolem roku, já nevím, 84 až 87, 83 až 87 možná. V roce 84 jsem teda, no chtěl jsem jít na pajdák na češtinu výtvarku, ale nedostal jsem nikde doporučení, ani na tom učilišti, ani pod, no tak jsem šel řezat trubky do Vítkovic, abych se stal dělnický kádr, abych to doporučení dostal jako dělnický kádr, protože to jako se podporovalo, že v té době, když chtěl dělník studovat, ale oni většinou nechtěli, protože už hned zarabili celkem slušné peníze a věděli, že pracující inteligence dostává po uších a má ty platy mnohem nižší, že? No, a tak, ale já jsem chtěl, no tak doporučení jsem nakonec dostal a šel jsem teda pak na ten pajdák, no, ale už jako v těch Vítkovicích jsem dělal z drátu, takové autičko jsem vyrobil, protože tam byla nuda, čekal jsem na jeřab dvě hodiny, tak jsem tam vyráběl nějaké takové figurky a tak. A ze špon jsem dělal takové lustry a tu pilu jsem si polepil vystřižky z časopisu Jiskra, který to byl jako, jsme si museli platit 2 koruny měsíčně na ten časopis, tak jsem na straně, že 2 koruny na takovou blbost. Takže jsem rozstříhal slovo knihovna na hovna a pak tam byl článek, jak Helena Fibingerová přivezla 2 zlaté, tak já jsem to nalepil jako Helena přivezla 2 hovna. A podobné nápisy jsem polepil celou tu pilu, jo. A pak tam byla nějaká, tam byl takový ochoz nad těma našima ohradkama v tom závodě 3, nebo kde jsem to dělal. A nějací v těch bílých helmách, to znamená ti vedoucí provozu a tak, se dívali do toho mého království, kde byla ta pila a božka, která řezala vedle, moje pila. A všude visely na drátech takové bizarní objekty se špon a ta pila byla polepena těmi vystřižky. A všude byly nějaké figurky a takové jako, taková, něco jako tady, jo, zhruba tak nějak to skoro vypadalo, jo. A oni, co to jako je toto? A ještě mě viděli, jak si čtu, řežu trubku, vždycky to jenom posunu a otočím stránku a já otočím, posunu trubku a zase otočím a tam ta parta nahoře takhle jako zírali na mě, se běhli dolů
zdrbali toho mého majstra tam, to byl nějaký pan Janoško, chudák, a on pak přišel, Jirko, byli tu, že jako to máš přetřít tu pilu a to vyhodit ten bordel tady, jak tu máš nadělaný. Já říkám, no to je škoda, tak já jsem si to pak hazel přes plot a pak jsem si to bral jako domů, že to se tak se kradlo, tak já jsem si kradl svoje výtvarné výrobky vlastně, že jsem je pozbíral a šel k plotu a tam jsem to mrdnul do křaku a po šichtě jsem si to zase vyhrabal a nanosil domů. No a pilu jsem přetřel, ale i s těmi výstřižky, takže po čase to vždycky odpadl někde kus té barvy a vylezly dvě hovna nebo něco. Já říkám jenom ten citát, až ty ostatní už si nepamatuju, že? Ale tak to byly moje teprve vlastně první výtvarné začátky, když nepočítám tu základku a lepení modelů a tak. Toto, no a pak jsem teda začal chodit na tu češtinu výtvarku a tam jsem potkal takové 3-4 souputníky, tak jsme začali dělat tak kabaret a divadlo a teď já jsem měl tu kapelu v té době a začali jsme se stýkat takový jako vrstevníci po hospodách, že, kde jinde, na spolku nebo u sudu jednou týdně ve vinárně. To už je vlastně, tam byl Pavouk potom o 10 let později přes ulici, čili na té stodolní slavné, byla vinárna u sudu. A to už nás tam bylo taková skupina 20-30, ale když jsem chodil třeba na koncerty, že třeba Zlatka Holušová dělala v Dolní Lhotě, že ty, jak se to tehda jmenovalo, nevím, Dolní Lhota se tomu říkalo vlastně, Dolní Lhota, no. A tam už jsme s Lisačkem, který už teda udělal tu střední a neúspěšně se pokoušel asi 7 let dostat na akademii do Prahy, tak ten tak už byl v Ostravě, tak jsme začali dělat performance. Jak jsem dělal ten kabaret, tak to byly jako scénky, které on označil jako, že to je performance. No tak já říkám, tak vlastně děláme performance, dobře. A vlastně pak se nám v roce 87 otrávil ten hlavní kytarista a skladatel hudby té naší skupiny a se skupinou byl Amen. Ale zůstal ten kabaret, akorát jsme si kapely, jsme si už půjčovali potom třeba Honzu Gajdicu, který vždycky sestavil pro nás nějaký takový soubor jako na jedno účinkování nebo dvě. Nebo pak jsme, ale to až v 90. jeli se skupinou Zloději uši z Brna, což jsou vlastně Ostraváci, co tehda bydleli v Brně. Tak jsme jeli na turné v uvozovkách po Polsku, to jsme začali v Katovicích, a tam bylo 1000 lidí publikum na ten náš kabaret a všichni cvali se všemu, protože Poláci nás milujou. A všechno jim přijde strašně srandovní. Když promluvíte česky, tak se smějou. Ani to nemusí být vtip, jo? A už jim to přijde tak srandovní. Takže když jsem vylez s Chudějem, tak už se smáli. Vylez Marek Pražák a smáli se, ještě nic neudělal, že? A no prostě to obrovský sukces. Pak jsme jeli do Gdaňska, z Gdaňska ještě do Ústky, to bylo takové letovisko u Baltického moře. A tam jsme se týden zdrželi, dělali jsme kabaret pro lázeňské hosty, které jsme udržovali, pořád oni chtěli odcházet, protože se jim to nelíbilo, to byli jako už dospělí lidi, akorát v první řadě byli teenageři, těm se to líbilo, ti neodcházeli, ale ti dospělí, a jsem říkal, počkej, za chvíli bude, vystoupí Helena Vondráčková, tak oni se zase vrátili a teď říkám, a nyní Helena Vondráčková, vylez Lisáček, že, a tak oni zase naštvali a začali odcházet a říkali, a teď bude Karel Gott. Tak oni se zase vrátili a zase vylez Lisáček. Že? A tak jsme je vodili za nos. No, prostřídalo se jich, potom pochopili, že nebude Vondračková a nebude ani Gott. Tak, no ale mezi tím ten náš kabaret proběhl, takže jako dobrý. No. Ale teď jako se vracím zase ještě do roku třeba 85, kdy jsme se začali ohánět Pěrestrojkou, Vašek Šipoš nám udělal trička s napisem Pěrestrojka a popuzovali jsme ty komunisty, protože oni nemohli nic říkat, protože to soudruh Gorbačov
mluvil o pěrestrojce, že se bude všechno pěrestrojovat, tak nemohli moc jako vyskakovat ti skalní komunisti tady. A pak přišel rok 89, to jsem byl ještě student, tak jsem si to užil ve stavkovém výboru a v občanském fóru městském tady ve městě v Ostravě, tak jsem tam byl asi 3 měsíce. Pak jsem zjistil, že teda se tam pořád mění ty garnitury. Vždycky se ukázalo, že byl spolupracovník STB ten a ten taky byl spolupracovník STB. Tak přišli zase nějací jiní a ti nakonec se ukázali, byli taky spolupracovníci STB. A tak se to tam vyměnilo jako hodně. A už jsem tam pak nikoho neznal, tak jsem šel učit, skončil jsem školu a šel jsem učit na SUPŠku. Ale tam jsem chodil pozdě, protože jsem byl zvyklý na bohemský život, do rána pařit a pak máte jít v 7 do práce, teda do školy a od 8 začít učit češtinu, že? Tak jsem přišel ve 4:09, 8:30, ti tam řvali jak tuři, že? Ředitel s hodinkama před školou. Pane kolego, kolik je hodin? To byl Antonín Gavlas, příšerný člověk. Jeho zastupce Kuš, ještě horší, ten tam vydržel dlouho na té SUPŠce. No, ale já ne. Dostal jsem výpověď po roce a půl a pak jsem byl na volné noze, protože jsem dostal posudek, že za opakované porušování pracovní kazně, takže by mě nezaměstnali ani v mateřské škole, natož na střední. No tak jsem se musel živit uměním, což byl teda příšerných 10 let, nebo kolik, kdy mi vypínali neustále elektřinu, plyn a tak, že jsem furt dlužil třeba za půl roku nájmy. Naštěstí měl jsem fanoušky na obecním úřadě, tam ta jedna paní, to byla náhodou manželka mého spolužáka Klementa. Paní Klementová říkala, on je umělec, ale on prodá obraz a pak nám to zaplatí všecko za ten půl rok, ten dluh. Že? No a taky se jí stalo, že jsem občas prodal obraz a šel jsem zaplatit nájmy za půl roku. A no ovšem elektrárny takhle neoblafnete ani plynárnu, takže jsem měl furt vypnutý plyn nebo elektřinu nebo obojí, že? A pak musíte ještě zaplatit pokutu, že vám to znovu namontujou ty hodiny. No a to je ten umělecký život, že? To si člověk vybere, že se bude živit uměním, no tak takhle to potom je, no. Takže nahoru dolů, že? No ale tak jsme brali různé kšefty, že jsme dělali výzdobu v těch klubech, třeba v Rock Hillu, který pak vyhořel, vlastně úplně zkrachoval, vyhořel. Ten na kopečku byl takový, no ty to budeš pamatovat, že jo, no tak tam jsme vyrobili jako motorovou pilu, vysekali do zdi a vyplácali sádru a vybarvili s lisáčkem. Že oni neměli nám z čeho zaplatit za to, tak jsme měli konzumaci za to, jo, tak já jsem každý den začínal tím, že jsem šel do Rock Hillu si dát pivo a cigára si kupit. Teda kupit, jako, že mi to tam napsal na listek a už říkal, až to bude 15 stovek, tak jako dobrý, jo. Honorář za tu výzdobu. No, myslím, k tomu ani nedošlo nikdy, protože zkrachoval ještě dříve, než jsem si vybral těch 15 stovek v těch cigaretách a v tom pivě. No a takhle prostě, pak jsme začali chodit na Stodolní, pak začala ta Stodolní, to byl nejdřív jenom jeden klub, Černý pavouk, pak tam na konci byla hospoda Nošovická a pak vznikl ještě jeden klub Barvy Laky, pak u Krokodýlího Ocasu, myslím, pak z té Nošovické se vyrobil klub R, nebo E99 dneska. Pete, že? A co Malamut, kdy vznikl festiák? Jak? Malamut. No, tak to vlastně zase byl Lisáčkův nápad, že my jsme si pronajali ateliér společný, já, Lisáček a Petr Pastrňák na Dostojevského 4, to je skoro v centru, za centrem, skoro u plynáren, nebo tak někde u těch, a tam měl sused Malamuta jako psa. A Lisáčkovi se líbil, protože mu ho drbal a tak říkal, tak uděláme festival, bude to Malamut podle toho psa. A říkal, no proč ne? Tak jsem našel ve slovníku Malamut, houževnatý, polární pes, blabla, že hodně vydrží a tak. Říkal, no tak to je příhodný název. Tak v roce 1994 jsme udělali první ročník, což byl okamžitě finanční pruser, protože
a Lisoň pozval kde koho a vůbec ho nezajímalo, z čeho je zaplatíme. Že? A pak přijeli nějací Holanďani mikrobusu a chtěli 3000 marek, to je za nehoráznou sumu. A teď jsme neměli, jako kde to, protože už jsme to rozprcali těm ostatním a teďka jako, no tak pak zase nějaký náš další kolega podepsal nějakého podnikateli, že nám dal 300 tisíc sponzorský dar a dal nám jenom 30 a těch 30 jsme dali těm Holanďanům a ten chudák to potom mu přišlo z finančního řadu, že mu zaplatit daně z 300 tisíc. No, takže takové jsou začátky těch nezávislých občanských sdružení, jakože jednou nohou v kriminále, druhou nohou v hrobě. A potom dlouho jsme měli velmi špatnou pověst tady v Ostravě. Já, Lisáček a Stanislav Cigoš. No, to je jedno, to prostě, to byly ty 90. leta, jako jo. No, to pak se nějak prostě prosadil spíš v Praze než v Ostravě, no tak jsem dojížděl hodně do Prahy, tak to si představte ještě, že v té Praze vždycky řekli, tak to doneste ty obrazy na tu výstavu, že? A já jsem byl z Ostravy, no tak já jsem musel jít domů, popadnout tam 3-4 obrazy, napchat je do vlaku, do chodbičky a dojet do Praze jsem potom do tramvaje s tím a dojel do Manesa a tam jsem to jako... Tak jsem to dělal asi 5 let a říkal jsem si, já už to mám dost, jako furt to tam vozím jak kreten, je to vůbec nezajímá, jako jak to tu dopravím. No tak jsem se začal šprajcovat, tak oni už třeba i zaplatili nějaký, třeba nějaký svoz nebo něco. Pak jsem teda vyhrál jakoby výběrové řízení na Benátské bienále v roce 2001. Pak se to trošku zlomilo, protože mě začali zvát, nebo už i pár let předtím, asi od roku 98, na nějaké... jedna, která jsem posílal žádosti o stipendia do Německa, do Ameriky, do různých zemí na západě, abych se aspoň na jedno to stipendium dostal za rok, abych tam našparoval nějaké peníze. A většinou mi to vyšlo, nějaké 3měsíční, půlroční nebo roční stipendium, tak jsem byl v Německu rok třeba, a nebo 3 měsíce ve Vídni, nebo já nevím, byl jsem v USA 3 měsíce, byl jsem ve Švédsku 3 měsíce, jo, a vždycky jsem si tam půlku těch peněz, bylo většinou 1000 euro měsíčně, a měli jste tam ubytování a ateliér k dispozici zdarma. Tak tam jsem tvořil a půlku peněz jsem si schoval, abych z toho pak zase ten půl rok vyžil tady v Ostravě, že? No. A stalo se mi, že si třeba vedoucí odboru kultury na magistrátě ode mě půjčil 13 tisíc a nikdy mě nevrátil, pak se oběsil ve skříni. Ale on si půjčoval od každého. A tak jo, tady i v té kultuře pracovali takový oštapleři všeho druhu. I na té radnici třeba, jo, v těch 90. letech, jo, nebo 0. ještě. A jako, kdo byl ten, kdo tam vám vlastně pomohl se nějak do té Prahy dostat? No tak jednak já jsem s Lisáčkem dělal ty performance a viděla to třeba Jana Ševčíková a Jiří Ševčík. Tak nás nějak třeba vyzvali, ať uděláme performance jinde a v Praze třeba. No a pak jsem jí říkal, že dělám ještě krom performance i toto, ukázal jsem. A nebo třeba jsme nejdřív jsme udělali video s Lisoněm a jí se to líbilo. To moje, ta moje část, on měl svoje, já svoje a pak jedno společné. Když se to líbilo hodně, tak to byla výstava To, co zbývá ve Štenclově domě někdy v roce 1993, myslím. A potom už mě dávala na každou výstavu, ona dělala každý rok s tím Ševčíkem takové výběr toho nejlepšího z té mladé generace 90. let. A dělali to většinou v Manesu nebo v nějaké takové podobné velké nějaké galerii, jo, každý rok. A to se tehda sledovalo, takže jsem za 3-4 roky už vlastně v tom nějakým, v těch výběrech už figuroval. I od těch jiných kurátorů
No, ale vždycky mě to štvalo, že to byla vždycky výstava v Německu, která se jmenovala Čechische Kunst aus Prag a byl jsem tam i já jako Ostravák, jo, tak jsem vždycky tam jako sejřil potom. Že jako nicht nur aus Prag, aber auch aus Ostrava, víte, jako a takové, jo. Vlastně já jsem potkal, jo, a po těch Benátkách, nebo před Benátkama po stipendiu ve Vídni mě pozval třeba Peter Weibel, který nedávno zemřel s ZKM Karlsruhe na nějakou výstavu, třeba s videem, jako jo. A nebo pak já jsem začal dělat jako první v České republice ty digitální tisky. Máš to tady za sebou zrovna jeden? No takové, tam, ale tam na ten dírkovaný materiál, jo, aby to bylo takové trochu průsvitné. To bylo v roce 96, kdy můj kamarád Rostia Němčík, který založil reklamní agenturu a začal vyrábět prostě reklamu, tak si jako první v České republice koupil z Hongkongu vyřazený ten tiskový stroj, 5 metrů široký, a vytiskl billboardy na tom. A já jsem se u něho na to díval a říkám, tyjo, to by se dalo i umění, že, dělat tady takhle jako. No on to říkal, jak si udělej na počítači koláž ve Photoshopu, dones to, já ti to vytisknu. No tak mi vytisk asi 5-6 těch koláží a já jsem je zarámoval a začal jsem to vystavovat. A ještě byl hodnej, že po mně nechtěl prachy za to a říkal, až to prodáš, tak mi to pak zaplatíš. Tak si myslím, počkal asi 5 let, jo, nebo 6. Mezi tím mi tiskl další a další na dluh. A když jsem mu dlužil asi 20 tisíc za to, tak jsem prodal první za 20 tisíc, tak jsem to tam odnes. To je jak s tím nájemným, že to podobný vlastně. No a tak tohle jsem začal dělat a video a malovat. To, ty malby přece jenom se dají nejlíp prodat, protože co si budeme povídat, nějaký digitální tisk, to většinou dělám 6 kusů podepsaných, očíslovaných, ale stejně to není jako roční práce, že ti sběratelé. Národní galerie si toho malého Hitlera koupila. Ale to právě, že zase naopak ty instituce, jako na dnešní době už vlastně mám ve všech tady těch muzeích, Národní galerii, Moravské galerii, v Olomoucké galerii, v Ostravské, nebo já nevím, kde jsou ještě nějaké galerie. No moc jich tu není, že takových těch sbírkotvorných, no tak ve všech těch sbírkotvorných, ještě v Aši a v Klatovech vlastně mám taky, a tak si kupujou zase spíš ty digitální tisky a za takové slušné peníze, třeba za 40, za 50 tisíc. Dokonce ty Hitlery, co byly v Národní galerii, v té vystavené dlouho v té sbírce současného umění, tak za ty jsem dostal 120 tisíc. Dokonce za poslední dvojku těch Hitlerů jsem dostal 300 tisíc, jako jo. To už jsem si ale řekl, protože je předtím nechtěli, mi za ně nabízeli málo, tak jsem říkal, tak však vy si, však si počkejte a stejně mi to dáte jedno. No nakonec to teda koupili, jo, v Ostravě. Na poslední, jako jo. Já vždycky nechápu, proč to nekupuju od těch mladých umělců, když za to chtějí 20 tisíc. To si počkají, až jsou to staří umělci a prodají jim to za 400 tisíc. To je takový, tomu se říká chování dobrého hospodáře. Já myslím, že to je úplná blbost, jako, že ty lidi vůbec neví, jak, protože oni nepoznají, že to je dobrý třeba, jo, u těch mladých umělců. Jo. Kdyby to poznali, tak si to koupí ještě, jak jsou mladí. Za 20, za 30, za 40 nebo za 50, pořád by ušetřili, protože pak ti mladí jsou za 10 let už mladí, slavní, bohatí a prodávají za draho. To jsem trochu přehnal teďka, ale to bylo moje kredo, být slavný a bohatý, jinak do toho nemůžete jít, do toho výtvarného umění, jo? Protože jako samozřejmě pak budete muset slevit časem, že? Už jako, no tak slavný jak slavný, ale aspoň kdybych se tím uživil, že? No ale tak se to, já v 60. můžu říct, že už se tím uživím, jo? Já trošičku trnu, pardon. Abych to nezhodil? Neboj. Jak se to posouvá, jako? To se to, tady třískám, že? A teď to jako, že jako ticho, drž hubu, napise. Tak jo. No,
Jenže na co vám jsou ty prachy, když máte 60 roku? Já jsem je potřeboval, když jsem měl 25 nebo 30, že? No a tak teď taky vím, co s tím, že? No ale, nebo nevím, ale... No. No Jiří, a ty si vynechal důležitou věc, že jo, univerzita, fakulta umění. No tak k tomu se propracuju. Dobře, jako, dobře. Teď jsem v té vídě těch nultých let ještě, jo. Co už mám tak 35 nebo víc. Houby 42, kecal jsem. V roce 2001 jsem je 40, no tak... Tak nějak už jako 40tník pořád bez peněz, tak si říkám, začíná mít syndrom vyhoření z toho, jak furt jezdím do té Prahy a zpátky a furt jako prachy žádný, nebo málo. Měl jsem takové staré auto, což už byl pokrok, ale to bylo asi tak všecko. Musel jsem platit byt, musel jsem platit ateliér, že? No a pořád teda peníze bídný. No tak jsem udělal nejdřív teda konkurs na malbu, tady na katedru, nebo jak se to teda jmenovalo, fakultu umění, už, to už asi byla, nebo nebyla, nevím. Ale ten zrušil, ten děkan Janáček, protože mám jenom pajdák a žije jako malbu a tam je ten balaban, který má akademii a takové keci nějaké, jo. No tak, dobře, že tam třeba Janáček říkal, já mám pajdák v Olomouci, to je něco víc než pajdák v Ostravě. A když jsem učil na SUPce, tak Gavlas říkal, ten ředitel z Virhulí, říkal, a já mám pajdák v Brně, to je něco víc. Všecko, prostě pajdák v Ostravě byl podle těch pajdáků dalších úplně nejhorší pajdák. Jo? Čemuž musím oponovat, protože jsme tam byli docela fajn parta, asi 4 nebo 5, té naší skupince, kde bylo asi 28 lidí, ale já bych ho tak nepocítil, si taky chodil, že vlastně na pajdák ostravský. No, nakonec dřív nebo později si tam všichni nějak tak potkali, že? No a právě tam vzniká ta naše skupina, z které pak vzniká už po nějakých třeba 7-8 letech známostí ta skupina Přirození, ale ta skupina vlastně vznikla mnohem dříve, ale jenom jsme se nějak nejmenovali, ale dělali jsme ty společné výstavy na Haldě nebo u někoho doma, to bylo ještě za komunistu. U někoho doma, nebo na půdě, nebo ve sklepě, nebo tak různě, pak i třeba na rockfestech v těch pozdních 80. letech tady na Černé Louce a pak i v Praze na rockfestu. A už se to tak jako lámalo, pak přišla ta revoluce, no a pak už jsme vystavovali různě, jo. Třeba jsme si sami udělali výstavu Salon nezávislých na Černé Louce, jako opozici toho salonu, oficiálního ostravského salonu v Domě umění. A co Dům umění, tam vás vůbec... A ti nás ignorovali ještě donedávna. Jako v podstatě výstavu Přirození udělali až teď, po nějakých 40 letech, jo, nebo 30 něco letech. Jo. Ale já jsem měl výstavu po Benátském bienále, protože to už tady nemohli jako mě pořád brát jako chuligána, když teda mě v Praze vybrali na jako reprezentovat Československou republiku v Benátkách, že? Tak už museli připustit, že doma není nikdo prorokem, to je jasný, že? A tak museli pak připustit, že teda jako ten Surovka, tak asi jako nechápeme, jak je to možný, ale že se jim to v té Praze jako líbí. No a i jinde, protože po těch Benátkách jsem vystavoval hodně po celé Evropě. A to jak videa, tak ty digitální tisky a obrazy a vlastně ta kariéra se nastartovala. I ta, ovšem, jako pro mě by bylo výhodné si najít nějakého galeristu, který by mě prodával někde v Německu nebo v jiné zemi v západní Evropě. Což zase je druhý, to je step 2, který je těžké udělat, protože třeba na Čechy se dívají přes prsty, protože o nás nic neví. Jo? Oni neví, že tady jsou stejně dobří umělci jako všude jinde.
protože ta naše scéna je tak uzavřena hermeticky do sebe, to znamená, ona asi tím, že v té Praze se furt perou o nějaký koryta, ti kurátoři, tam sledujete Národní galerii, jak je tam pořád nějaký problém s ředitelem, tak nejdřív tam byl Knížák, ten to teda vždycky ustal nějakých 10 let jako ředitel. Pak tam byl ten fight, že ten nevydržel dlouho, pak a teď je tam ta paní Knastová, která je tady z Katovic, kde byla původně ředitelka tamtoho kulturního centra z té bývalé šachty, co tam je. A je tam, byla tam i galerie. No a ta se tam vyžírá docela teďka tu zášť tady od těch Pražáků. No a tak tím pádem ty lidi se tam perou o koryta, místo aby už dávno to české umění a taky ministerstvo by to mělo podporovat, ten vývoz toho českého umění do zahraničí. V českých centrech se neděje nic, že oni většinou mají peníze jenom na svoje platy a na ten nájem té budovy, ve které sídlí, ale nemají už další peníze moc na ty výstavy, aby tam nějaké dělali a občas tam udělají nějakého svého známého, který nestojí za nic třeba, jo? Ale jenom protože je známý toho ředitele toho českého centra. No ale vystavoval jsem v českých centrech, tak teď jsme nedávno vystavili ve Vídni, že? Ale to už je, já teď mluvím o těch nultých, jako rok 2000 až 2010, jo? Kdy to bylo, protože v 90. letech z toho západu byl nějaký zájem o české umění, protože jsme byli nová země, která se vymanila z toho komunismu a vlastně ti západní investoři se tady hrnuli si za babku skoupit některé ty naše podniky, některé přivézt na buben, aby nekonkurovali. Vtrhli tady ty mezinárodní, ty nadnárodní řetězce s těma potravinama, já nevím, s čím vším. Takže to byl kšeft pro ně a vlastně i za nimi šli kurátoři, většinou se dostali právě jenom do té Prahy a tam si vybírali nějaké umělce na výstavy českého umění na západě. Ale ten zájem velmi rychle pominul už s koncem 90. let, protože ti pražští umělci se opičili a dělali úplně to samé, co ti západní umělci. Takže koho by to mohlo zajímat, když vidí jenom takový odvar z toho, co dělají i u nich. Když to, kdyby dojeli až do Ostravy, jakože jednou dojeli třeba pro výstavu Manifesta, zase v Praze byli uraženi, že jenom Prahou projeli a jeli rovnou do Ostravy, protože se domákli od paní Uty Mety Bauer, což byla kurátorka dokumenty jedné, a potkal jsem se s ní tady v roce 87, přijela se skupinou Der Plan, kdy byly taková obskurní akce Dny německé kultury v Československé socialistické republice a mělo to být v Praze, v Brně a někde v Bratislavě. Ti komunisti se báli, že by to mělo velký dosah kulturní, tak to převexlovali do Plzně, Ostravy a Košic, jo. Na čem jsme vydělali Ostravací, jako v tom, že tady ty skupiny. Plzní došlo k incidentu, že tam hrála i, to je slavná akce, jak tam vylez Michal David a dostal do držky těma hračatama a vypiskali ho, že? Protože tam byla ta punková německá skupina, jak oni se to... Totenhausen, ano. Tak jejich fanoušci v spolupráci s českými vypraskali toho Davida, který měl hrát po nich. Takže do Ostravy se propracovala už jenom skupina Der Plan. A ty jsem pak vzal do divadelního klubu, protože jsem tam dělal pořadatele. Protože jsem dělal brigádu na Černé Louce jako takový poskok, když byly koncerty, jsem nosil aparaturu a tak. Ale kdybyste viděli, kolik tam bylo estebáku, protože já jsem trhal lístky u vchodu a tam vždycky přišli takoví třicátníci a vždycky vstupenky a oni vytáhli ten průkaz a šli bez, že? Takže půl sálu byli policajti, byl tam ambasador německý, byl tam nějací komouši tady místní a asi tak 20% bylo normální publikum, že? Takže on, protože ti Němci se pak divili, že tam ty lidi moc nereagovali na ty skladby, že? Já říkám, no protože to byli sami fízli. Půlka sálu byla policajti a až za nima vzadu byli nějaký normální, co si koupili lístek.
A oni, aha, tak jsme to v tom divadelním klubu potom probrali a ta Meta Bauer byla s nima jako jedna holka, kamoška od té kapely. To byla elektronická hudba, taková zvláštní, to se tady nedělalo. Kytary měly jenom namalované, nebo to byla namalovaná kost vražena v lepce a všechno dělali na synťákách. Tak asi jako, já nevím, třeba, jak se to, ježiš, ta paměť, ta slavná Kraftwerk, že? Tak ti taky už dělali hudbu na počítačích, ale ti Der Plan, to byl Step 2, to byla už generace 80. let. Mladí studenti většinou umění výtvarného z Düsseldorfu, jo? No a tak jsem se s ní seznámil a pak jsem se s ní potkal v roce 2002 v tom Bad Ems, když jsem byl na ročním stipendiu a vlastně ona pak nám nasměrovala ty kurátory, ať se dopadl do Ostravy. No ale v Praze nám to, oni si blbci to domlouvali přes Prahu a v Praze to nám neřekli, protože žárlili na to. Takže oni tu přijeli v letě a tady nikdo nebyl. Všichni byli někde v čudu. Akorát potom mě honila po mailech ta jedna kurátorka Slovenka, tak to jsem poslal fotky, tak já jsem na tu manifestu jel do Lublaně, ale jde tak ze Ostravy nikdo, protože byli všichni někde u rybníka. Když tu přijeli ty čtyři baby z toho Německa to vybírat, jako no. A pak už, tak už jako, to vidíte, jak už ta Praha žárlí, jakmile, jo, potom po mně v Benátkách vystavovali Lisáčkovi studenti, jo, skupina Kamera Skura, takže Praha byla na 8 let odstavena od Benátského bienále, jo, Ostraváky, takže to bylo jako taková potupa, že, pro ně teda. No, já jsem takový lokal patriot, tak jako hřímám, ale jako mám tam spoustu kamarádů, co si budem povídat. A taky spousta lidí v Praze je původně z Havířova nebo z Ostravy nebo někde tady z okolí, že? Protože v Ostravě ty podmínky nejsou nikdy tak skvělé, aby tady zůstali všichni absolventi uměleckých škol. Většina z nich odchází dál, kde jim to jde líp, v Brně nebo v Praze a nebo někde v zahraničí. Jo, ti naši studenti odcházejí většinou, málo z nich zůstává tady a většina je někde jinde, no, bohužel. Jo. Jsem jenom velko k té Praze chtěl říct a k tomu bienále, teď se Praha teďka taky odstavila, že, sama, jo. Na bienále, ne? Zaregistroval ten pavilon, který je nefunkční. Jo, oni, no tam jim spadla větev, rozbila tu skleněnou střechu a oni nejsou schopni se spravit. A přitom každý rok dává Česká národní galerie a Slovenská národní galerie 1,5 milionu na údržbu. A už to stojí asi 7 let. Vlastně poslední výstava byl Kolibal někdy, co teď máme, 2023, tak někdy před covidem, takže to máme 2018 nebo takhle, takže to máme už 5 let nebo 6 let, ten pavilon není opraven a přitom za těch 6 let, když vynásobím 3 miliony, tak je 18 milionů za to, že jsme postavili nový pavilon. Jo? A oni, ty peníze vždycky zmizí někde. Vždycky ta Národní galerie to rozfofruje, protože to dává Ministerstvo kultury a prostě prachy jsou fuč a pavilon je zavřený. Jo? To je tak trapný. Nechápu, že mi to vůbec tam nikomu nevadí. To je neuvěřitelné, no. Za to my tu máme úspěchy, už jsme v Ostravě, máme městskou galerii, po 30 letech konečně se povedlo, že plato, bohužel zase regionální, jak se tomu říká, okresní je snobárna, jo, takhle, že na radnici si kupují na zdi umění z Prahy, proč by kupovali od Ostraváků, že? Když to třeba v Německu, tam je zákonem určeno, že když si státní instituce kupuje umění, tak 60% to musí být od místních umělců a 40% teprve od přespolních umělců. Když to v Ostravě je 100% nebo dejme tomu 90% pražských umělců a 10% místní, ale jenom někteří, jo? Pokud mají tetičku nebo takhle někde na nějakém úřadě nebo něčem. Takže se nedivím těm mladým umělcům, že odsud odcházejí, protože si tu ani neškrtnou, což naprosto vůbec nevadí těm místním politikům. No.
A já právě, jak jsem jezdil na ty stipendia, tak jsem mohl srovnávat ty poměry tam a tady u nás, že? Tak pak jsem se tady rozčiloval, jak proč je to takový, že to tady nefunguje, no protože je to ani nenapadné, že by něco takového měli udělat. A dobře nám tak, protože nemáme žádné odbory nebo nějakou svou organizaci, i když nějaká vznikla v Praze, jmenuje se to, už nevím, nějaká akademie výtvarného umění nebo nějak tak, ale oni se hádají jenom, oni chtějí zmarašit chalupeckého cenu, protože tam je Martin Dostal a další idioti, takže zase to jako zabili. Jo, a hold, česká vlastnost je v tom, že si nic, že si ty obory různé nedokážou něco vynutit, ale jenom se hašteří mezi sebou ty lidi. No, tak to je taková, se otevřete si Facebook, že, a teď si tam, tak si tam ty lidi nadávají, místo aby se diskutovali nějak kultivovaně, tak se chtějí zabít, jako to už je jako příšerný to tam číst, nebo Twitter, nebo já nevím, tady ty sociální sítě. Se nedivím mým studentům, že se radši dívají na TikTok nějaké obskurnosti. Což je zase nějaká čínská platforma, přes kterou oni, nevím, co zase zjistili. Takže na té univerzitě si začal kdy působit? No, tam jsem začal učit v roce asi 2004, tak nějak. A už jsem si říkal, to už tak dál nejde, tak jsem teda šel pak ještě na jeden konkurs na Nová média, no ten jsem vyhrál konečně a začal jsem učit. Tohle, pak jsem zjistil, že nemám ani jeden počítač, nemám ani foťák a nemám nic, a jak mám učit nový média, když nic nemáme. Tak jsem to přejmenoval na video multimedia performance a koupili jsme si jeden počítač, pak jsme za rok koupili druhý počítač, a pak jsme si koupili za 3 roky jeden foťák a za 4 roky druhý foťák a pak 2 kamery, které za 2 roky už byly zastaralé a dneska tam máme asi 3 počítače a 2 už se pokazily a máme 2 foťáky. Takže jaký nový média, že? Tak máte rozpočet 100 tisíc nebo 70 tisíc na rok, tak za to si nekoupíte nic, že? Jako ten ateliér. Teď už máme víc, ale musíme si z toho platit, když jedeme na plenér, na nějaké cesty. Tak to se platí všecko z toho. A navíc to ještě vydělám já tím, že vlastně dělám ten roof, to je taková tabulka, kde píšete všechny své výstupy, čili výstavy samostatné, skupinové, a pak třetina rozpočtu té fakulty přichází podle aktivit těch učitelů. Takže vlastně každý z nás třeba té škole vydělá, nevím, 300 až 500 tisíc, takže vlastně těch 100, 150 tisíc, máme rozpočet toho ateliéru, je vlastně vygenerovaný tím pedagogem a vlastně ještě si vydělá tímhle způsobem i na ten svůj plat, který není nějak oslnivý, že? Máme asi o 10 tisíc, jako docent mám asi o 10 tisíc méně než učitel na střední škole, stejně starý jako, nebo o 10 let mladší jako já. Jak jsem tuhle se konfrontoval s Alešem Hudečkem třeba, jo, tak se mi smál, že mají víc. Jako, no. Tak je to trapný, no, docela. Pak jedu do Německa, tam kolega, profesor, který vede ateliér, tak jako já, když mu řeknu, že mám, že jsem, nebo tehda jsem vydal asi 18 300, tak to bylo na eura kolik? 700? Ne, 650 euro. Tak se mi začal smát a říkal, že to je ale sociálhilfe, je u nás 850 euro, o 200 euro víc. Proč to tam děláš, proč tam učíš, já mám 7 000 euro, ten má 9 000 euro, a ty máš 650 euro, to mě se svěl smíchem, jako jo. A já jsem mu říkal, jsem si v duchu říkal, že jako, že v chvíli bude smát, tak mu jednu dymnu, protože fakt je to trapné, jo. No, tak jako pořád žijeme v proletářském státu, protože se necení vysokoškolské vzdělání ani trochu tady a lidi, kteří mají nějaký potenciál v hlavě, tak se nezaplatí, jo? Ale přijde k vám instalatér,
jako třeba jednou ke mně, udělal mi křivý trubky, všechno zmršil, pak to všude kapalo, vnutil mi umyvadlo, které bylo přišerné, úplně nějaké, co mu zbylo. Boiler, který bylo 3 500, mi prodal dráž než v obchodě a za celé si řekl 20 000 a to měl za půl dne hotový, jako jo. A jsem říkal, no prosím, tak já se tady drbu měsíc ve škole za necelých 20 a on to viděl za jeden den, že? Tak potom jako, no ale kdyby takhle pracoval na západě, tak nedostane nic, jako jo, zase mezi náma. Ty zlatý český ručičky už asi taky nic moc dneska, no. A nebo nevím, prostě... je to, ten duch toho socialismu zůstává v těch lidech, že... v tom, že nás dost poničil ten, že ta zodpovědnost, každý by měl přebrat zodpovědnost sám za sebe a řídit si svůj život, protože o to nám šlo přece. A ne, aby někdo nám určil, jak budeme žít, jakou střední školu budeme studovat, jakou vysokou školu budeme studovat, a nebo nebudeme, když náš dědeček nebo rodič náhodou někde něco řekl nebo podepsal, tak ty děcka už mají nalinkovaný nějaký, to je jak v Orwellovi, že? Prostě a ty lidi si na to zvykli a vlastně touží, jako zdá se jim, že to bylo lepší, když to někdo řídil za ně a oni neměli žádné ambice, ani si žádost, nic neměli, prostě stačil jim ten byt na tom sídlišti, ta robota, kde toho moc neudělali, že to měli tu produktivitu práce pod psa, no a než by se snažili, museli makat, tak proč by jako měli, když, no to, že nemohli do Jugošky nebo někde do Rakouska, to jim nevadilo, mohli do Bulharska, a nebo do Tater, že? Tak, takováhle, s takovou s psychologií se člověk setkává pořád dál po tom roce 90. A myslím, že to nás tady docela brzdí a způsobuje potom ty populistické, že ty lidi volí ty populisty. Proto já dělám ty věci takové jako konfrontační nebo pesimistické, pochmurné, proto, jak jsem na začátku říkal, že jsem ten pesimista, který může být vždycky jedině příjemně překvapen, tak proto asi to tak mám, no. A je to vidět v těch věcech, no. I v těch performancích, které oni, to je vždycky jako trochu srandovní, ale tak to vždycky v té message, v té zprávě, kterou nesu, je to, že žádný hero, žádný Batman, žádný Superman ti nepomůže, pokud si nepomůžeš sám, prostě. A pokud to tak vypadá, že ti chci pomoct, tak to tě jenom oblbuju. Jo, čili je to vlastně, jsou to performance o populismu, o žvanění, o jenom oblbování, manipulaci a tak dále. A pokud si ten můj divák si to díky mně třeba uvědomí, tak bude jedině rád. Pokud ne, tak je blbej a čert ho vem, jako jo. Každý je svého štěstí strujcem, to je taky jedna z mých jako message, jako jo. Takže tak stačí, ne, pomalu. Já myslím, že se tak pěkně vypointoval, samozřejmě, jestli se chce někdo na něco zeptat, tak klidně může určitě. Třeba i o umění něco. Ale já myslím, že to je dobrý materiál, tady jako doplněk toho, co už bylo řečeno. Nebo se znamenáno jinde, zvlášť ty začátky, jako tak jsem neznal. No, tak to mám historek spousty. Jsem dostal grant z organizace Transit, teda půl grantu, ať napíšu paměti, protože jsem napsal nějaké úryvky, jo. A dostal jsem 30 000, nebo 15, to byla půlka. 15 000, že když to napíšu, tak mi to vydají a ještě dostanu 15 000, jako jsem říkal, to ani žádný spis, že kolik jsi dostal za knížku, prlaj, co? Nebo někdo, jo? A to mě to, ale já jsem zjistil, že asi to všechno se mi plete. Když jsme teď měli výstavu přirozených, tak každý psal nějaký text k tomu a teď já říkám, jak jsme si v listopadu, nebo
prosinci 89 udělali na Černé Louce výstavu. A pak jsem zjistil, že ti ostatní píšou, že to bylo v lednu. A někteří psali, že to bylo v únoru 90. A teď říkám, Ježišmarja, kdy to teda bylo? A ta kunsthistorička říkala, no já jsem vám to neopravovala, protože každý se to měli jinak, ale zjistila jsem, že to bylo v únoru 90. A říkám, a já myslím, že to bylo 3 měsíce dřív, vidíte? A teď jak mám psat paměti, když tam budu mystifikovat, všechno se mi poplete, rok sem, rok tam, 10 let, 5 let. Já vždycky říkám, onehdá jsem byl tam a tam. A oni řeknou, kdy to bylo onehdá? No asi 15 roku zpátky. Jo, a tak, tak on to je pro mě onehdá. Tak pak pište nějaký paměti. Jedně tak, jak vám to teď tady vykládám. No nějak tak, takový maglajs prostě, jako co jsem viděl, jak byl pytlík, kde jsem byl, co jsem slyšel, co jste říkal, a určitě říkal něco jiného, a byl to ten nebo onen, no nevím, tak nějak fiktivně spíš, nějaké fiktivní paměti trochu. On to píše i vlastně Ota Filip, tady ostravský spisovatel. Ty své romány jsou, oni jsou, vypadají tak autobiograficky, ale pokaždé jiná autobiografie. Takže jednu ze svých autobiografií bych možná mohl napsat. No. A to až budu fakt někde v útulku. Zatím nemám čas vůbec. Mám výstavu za týden v Kutné Hoře, v takové harendě, teda asi velká 4x víc jak Totok. A teď já tam mám už rámy, teď to musím napnout všecko, teď do pondělí, pondělí si proto přijedou, že, tak mám tady žvaním a už jsem měl stloukat tam, Ježíšmarja. No tak to budu stloukat až v té Kutné Hoře, oni ze mě šíleli, že ať napíšu názvy a říkám, jak to mám vědět, já ještě nevím, co tam bude. A oni, aha. A říkám, nesnaším byrokraty, dejte mi pokoj, tak buď budou ty obrazy napínat a budete je tam mít, anebo budu smolit seznam a nebude tam vystavené nic. Tak sklapli. A spolupracovat s ostravským umělcem, to je zážitek, jako jo. Že mi improvizuje, dělám všechno na poslední chvíli. 14 dní, to je času. Já jsem třeba měl výstavu druhý den a říkám, a oni, už to máš namalované? A říkám, to začnu o půlnoci a ráno to bude a v 10 to tam přinesu. Tak oni, ježiš. Jednou jsem to nestihl, tak jsem vystavil bílé platna při voze v galerii. Jak se tam jmenovalo? Ta od Cigoše, Nibiru, jo. Teď to tam dělá Moučka. A já jsem přinesl bílé platna, drze, donesl jsem si tam barvy a před vernisaží jsem začal malovat první obraz, jako jo, a Cigošův portrét. Přišli ti lidi a vidí nic, bílé platno, jedno tam něco napatlané. Já říkám, jelikož vy vždycky přijdete jenom na vernisaž a tam chlastáte to víno a pak tady měsíc nikdo ani nepachne, tak jsem změnil koncepci, že vás tady budu jednoho po druhým portretovat, co jste přišli. Tady si domluvíme datum, tak ty přijdeš zítra, ty pozítří a tady si to napíše a přijdeš tady a budete tu chodit tak dlouho, až to bude plné. Jo, tak jsem to tak dokonce TV Nova to přijela natočit, říkali, my normálně umění do dobrého rána, nebo jak se to tam jmenovalo, do TV Nova rána netočíme, ale to nás zaujalo, že tam nic nemáte, že máte jako bílé plátna. Tak jsem namaloval toho kameramana, ten si to pak koupil, 4 500, drž grešla. No ale zase jsem ho měl asi za 20 minut, jo, tak zase vydělaný peníze, ne, docela dobře, jako. Jo, a navíc ti lidi si to ještě koupili, to bylo fikané, jo, tak jsem byl zhnilý. Nechtělo se mi nic dělat, pak jsem to večer v hospodě na to přišel, co udělám, že nic. A že to budu dělat během té výstavy. A ještě jsem zarobil nejvíc peněz. Jako, rozumíte? A ještě mi to TV Nova natočila. No, husarský kousek. Ve Fritku jsem maloval akvarely, kde jsem dal jenom trochu barvy, takže když to uschlo, tak už tam nebylo nic vidět na těch stěnách. Přímo na zdi. Ti lidi přišli a říkají, tu nic není. Já říkám, co blbě díváš, musíš zírat upřeně a teď se ti tam začne zjevovat. No, tak zírali a fakt trochu se to zjevovalo. A jeden obraz jsem udělal
jako vodou přímo na zeď a on během vernisáže vyprchal. A to se ta televize natočila, jak to schne a mizí. Zase televize, jo? Zase tam nic nemá, Surovka zase nic nemá. Tak to přijela normální ČT. Jo, tam musíte dělat také škandály a tak, abyste jako se na sebe se zviditelnili, jo, i pro ty média, jako, že vždycky nějaká kuriozita jakoby pro ně, jo. Nebo jsem neměl prachy na boty, tak jsem se převlík za Batmana a na tom jednom z Malamutu jsem si šel koupit boty do domu obuvi. A už jsem je z nohy nesundal a ten organizátor tehdejší Standa Cigo, že musel zaplatit. Stali 3,5 tisíce. Jsem si vybral ty nejdražší, jo. A jako materiál. A říkám, Batman musí dělat dobré skutky teprve, až udělá pro sebe nějaký. Jo, tak jsem si koupil boty. Jsem stejně na ně neměl, že? Tak jsme byli na prd. To byl nějaký Levis a hned to prasklo. Asi za 3 měsíce ta podražka. No, takové tady aušusy prodávali v těch 90. letech, teda. No, oni prodávají ještě horší teďka, že? Protože vlastně to je ten trvale udržitelný rozvoj. Jakože všecko je aušus, jídlo stojí za prd a tím se nějak spěje kupředu. Když se vám všecko rozbije, tak si to kupujete. Počítač co 2 roky, foťák, mobil, furt dokola musíte kupovat. Nevydrží na 10 let, že? To by nebyl ten trvale udržitelný rozvoj. Čili příjem těch nadnárodních korporací. Ten kapitalismus taky není žádná sranda mezi náma, že? No. No a tak to už, to je váš problém tady, mladé generace, teď to tady užijte, jo? Já třeba 90. byly skvělé, to nikdo nic nevěděl, co bude, všichni byli takový happy, že můžou dělat, co chcou. To byla bomba. Tak už to trochu začalo jako být horší, no. Až na svých studentech vidím, že oni už se ani nechtějí bojovat, jako. Říkají, to je stejně v prdeli, všechno je v prdeli, jako se tím uměním nikdy nemůžu uživit. A já se na ně dívám a říkám, co blbneš, ne? Musí, to si nesmí říkat, bys to zabalíš hned na začátku. Musí říkat, budu slavný a bohatý. Slavný, bohatý, slavný, bohatý. Jo. No. Nebudu jim vykládat, jako, teď tady možná to praskne, ale no. No ale je to dobrodružství, ten způsob života, jako ve vytvarném. Já bych se No, zahraničí moc ne, jo. To spíš v Praze si kupujou a tady už teď taky, jo. A tady spíš malované obrazy, tak já jich moc nenamaluju, že? 5 za rok a ty prodám. Ale kdybych namaloval 10, tak možná taky prodám, ale 20 už bych tady neprodal, jo. Tak jich, proč bych to skladoval někde, ale v Praze zaspíš ty digitální a do těch muzeí ty digitální obrazy a v zahraničí jsem tam něco prodal, ale to vždycky, když jsem navěl třeba na tom stipendiu, tak jsem se tam už nějak s tím prostředím jako zžil a pak si tam někdo něco občas koupil a plus ta instituce si taky třeba koupila, jo. No. A v Polsku jsem prodal a v Německu a možná myslím v Rakousku, no. Jo, a pak ten Laurent Hedy, to byl takový kurátor Ludwig muzea ve Vídni a potom Saint-Étienne v Francii a v Itálii někde ještě. Takže prodáváš v zahraničí. No tak, ale jenom tak ojediněle. Já jsem měl galeristu v Belgii a ten si vzal tisk, a že to bude prodávat a pak už jsem o něm neslyšel. Nebo mám galeristku v Barceloně a ta si koupila ode mě sama vždycky každý rok jeden ten obraz, abych jako se nerozhořil, že nic neprodala. A pak taky zmizela a když jsem jí volal, tak řekla, že jí umírá dcera a zavěsila. A když jsem jí volal po druhé, tak to radši nevzala, no tak nevím. Vypadá to, že těch 10 obrazů tam už jsou ztraceny. Jako. Navíc oni mi tak i umřeli sem tam, protože už přece jenom působím 30 let v tom vytvarném umění
A ti kurátoři a galeristi byli vždycky starší jako já mám 61,5 a oni mají 71,5 až 81,5, takže už jich půlka je teda po smrti. Třeba zrovna ten zmíněný Peter Weibel, nebo pak byl, jsem měl takového fanouška toho Loranda Hedyho, ten teda ještě žije, jsem nedávno zjistil, protože mi napsal, že pojede do Prahy a do Bratislavy, takže se přijde na mě podívat. Ten blbec zapomněl, že jsem z Ostravy. Takže ten pojede, ano, z Prahy do Bratislavy, ale do Ostravy to nepřijde. A pak ještě ten Jan Hujt, a ten šel do důchodu, a on byl kurátor taky Bienále v Benátkách a dokumenty v Kasselu, myslím, a ten pak se stáhl do takového německého města, kde ještě vystavil, kde nám obeslal, ať uděláme navrch na billboard, tak já jsem udělal, tak oni tam udělali, protože ještě neměli tu galerii dostavěnou, tak dělal výstavu na billboardech. No a to už je taky nějaká doba a buď, jestli neumřel, tak je v důchodu už všichni vlastně. Tihle ti velko kurátoři těch 90. let a 0. ještě, to už tak jako spíš končili. No a teď už to je další desetiletí, že? A to už jsou zase jiný, už zase jiný generace. A tak to má být, jo? Že třeba na západě profesor na akademiích končí v 65 a pak může zůstat jedině jako emeritní. Protože u nás ti profesoři jsou do 80 nebo do 75 a nepustí tam ty mladší, že? Takže tam sedí jak žaby na prameni v tom ateliéru a pak už to je kontraproduktivní. Jo? Protože, ale my jsme si vyžrali zrovna naše generace nástup asi 3 generací v těch 90. letech. Jednak těch 60. a 70. let, kteří nemohli vystavovat, ta skupina, já nevím, 12-15 a takový ty válovky a jo, ta generace Knížák a tady ti profesoři na AVU, ti první. Pak jsme nastupovali my, kteří už jsme byli o 10 let opoždění, protože jsme měli 30 v tom roce 90. No a generace, kteří měli o 10 míň nebo o 5 let míň. Takže vlastně jsem teď vidím 4 generace, takže bylo taky přeplněno. A teď je přeplněno zase tím na tom trhu, nebo jak bych to řekl, v tom provozu uměleckém, tím, že těch škol zase od těch 90. let je násobně víc. Tehda byly 2 nebo 3 a teď už jich je asi 12, jo, těch uměleckých vysokých škol. Takže zase je 3x větší počet absolventů každý rok. Jo, čili ta konkurence vzrůstá. No ale v Německu, které je 5x větší než my, tak je 10x víc těch uměleckých škol. Takže tam je těch absolventů jsou tisíce každý rok. Jo. To samé i v Polsku, že? A oni neví, co s nima, tak vlastně, protože tam chodí studovat umění i intelektuálové, kteří nemají talent výtvarný, jo? To u nás už to začíná, je nedostatek talentovaných studentů a musíme jich vzít 6, aby se měli dost peněz, ta naše škola. Tak já vyberu těch 6, ale z toho jsou 2-3 super a 2-3 do počtu. Jakože úplně nejsem přesvědčený, že jim to půjde. Jo? A taky z těch absolventů, to jen tak na okraj, že se uplatní v tom výtvarném umění 10% jenom. Jo? Ale to je jedno, jestli na naší škole, nebo na AVU v Praze, nebo na UPRUM. Že spousta lidí dělá něco jiného potom po té umělecké škole. Jo? Tak to jako je. No ale ne, že by se neuživili, jo? Dělají třeba v televizi nebo někde v kreativních oborech jiných, jo? Jako v nějakých médiích, nebo učí, hodně jich učí na zušce nebo na středních školách uměleckých, na vysokých taky se vracejí, dělají doktoráty a tak dále. Jo? Takže tak to je, no prostě. Ta konkurence je tady značná, no. Musíte mít i štěstí, být pravý čas na pravém místě, což Ostrava rozhodně zatím není to pravé místo, i kdyby byl... Jiří, no. Jak to bylo s tím českým ránem? Myslíš, dobré ráno Brno? Jo. No to já nevím, kde na mě přišli?
No oni mi volali, že si tam mám jít zahrát sám sebe do dobrého rána. Říkám, co to je? A oni jako, to takový seriál bude novej. A dá to pan Prušinovský. A říkám, že to je ten most, jako Dický most, jo? A oni, jo, jo. A říkám, no tak to jo, to se mi líbilo, ten most, jo. Oni, to nebude nic těžkého, tam zahrajete jenom tak na jednom díle. A říkám, no dobře. Tak jsem tam byl asi čtyřikrát, vždycky jenom jsem podlest turniket, nebo přelest, nebo nějak se dostat přes, tam stát, tam projít. No a pak přišla ta klíčová scénka, ten asi třetí den toho, že tam pohádat. Říkal, já tu mám napsané, ale jenom, že Surůvka se rozčílí a režisér ho vyšprtá ze studia. Jo? A říkal, co tam máme říkat, nebo to. A oni, no tak, co chcete? Tak já říkám, ty vole. Tak než se neříkal nic, říkám jako a oni, ježiš, to je debil, to je debil, to je debil, ježiš, ty neherce, protože on si to tu furt zve, ty neherce. Víš, ti herci říkali, že tam neči, jako oni museli nějak. Tak jsem se trochu rozčilil, když jsem to tak poslouchal, a pak už to šlo hladce, já jsem se rozčilil, ten řval, výborně, všichni, jo, konečně se chytil, jo. A teď on, a tak ještě jednou, tak jsem se zas rozčilil, a pak, a ještě jednou, a on říkal, kurva, už mě to nebaví, tak ještě jednou jsem se rozčilil, a on říkal, tak ještě asi 8krát to dáme z různých, a říkám, to jako fakt vážně, tak jsem se tam ještě asi 8krát musel rozčilit, z toho zestříhali potom ten výsledný, ten produkt, no. Ti ze mě šileli, protože já jsem pokaždé řval něco jiného, pokaždé jsem šel jinam, španoval jsem se díl nebo míň, že já teď ti profesi, ten rychlík s tím, jak on se jmenuje, ten, co hraje toho režiséra, tak ti museli se přizpůsobit mě, protože jako, co měli dělat, že? Tak rychlík to má na háku, že? Ale ten se rozčiloval potom. A vždycky mi říkal, musíte dělat jenom jako, že kladete odpor, ježišmarja, vy máte 100 kilo nebo kolik, já vás nemůžu přetlačit v tom studiu, jako, a teď dětky úplně spocenej z toho, že jsme to 10krát opakovali, jo, a vy se fakt španujete doopravdy, jo, to musíte jako herci, to dělat jenom jako se španovat, a říkám, a jak se to jako španuje, že jako, no to se musíte nějak prostě najít si nějaký způsob, jako, že jako to, říkám, to neumím. Tak musel tlačit prostě a vždycky tam pak funěl. No, pro mě to bylo zabavné, víc asi jako pro ně, že? Samozřejmě, no. Horší, kdyby měl hrát něco jiného, že to bych byl v dupě, jak se říká. No, a tak máme ten kabaret, tak já jsem vždycky dělal opičky. Hrál jsem už asi ve dvou inscenacích nebo ve třech a v jednom filmu, který bohužel nikdy nedošel do kin, jmenovalo se to Národní třída. Hrál jsem tam Chaplina a Marek Pražák Hitlera a byli jsme jako průvodci tím filmem. Jo. Byl to natočený velkoryse, dostali jsme, já nevím kolik, 60 tisíc každej jako za tu roli a 14 dní v Praze se to točilo. Teda my jsme byli 14 dní, to se točilo asi měsíc. Ale nakonec to nešlo do kin. Režisér byl Jan Gogola mladší. Hrali tam všechny celebrity v té době, jako Saudek, Saudkova, ten Polér Lukáš, který tehdy vyhrál zlatou medaili v nějakém veslování nebo v čem. Různí takoví jako herci. Se Sobotou jsem měl šatnu, Luděk Sobota, to jsem si z něho dělali prdel tam všichni, protože už spadl z lopaty, to bylo natočeno v roce 2006, kde už Sobota byl takový jakoby za zenitem, nebo v té popularity, že, která byla největší v 80. A si pak stěžoval, jsem mu čmajzl ručník, ten pán tam mi vzal ručník, jo. Ona, tak já vám donesu novej, protože ten můj mi někde spadl a já myslel, že to je můj a potom byl jeho, že? A tak jsem se seznámil, třeba ještě režisér tam byl, ten tam taky hrál, ten, jak on natočil, Vyšší princip a tady ten takový ten starší pán, on učil i na FAMU, Krejčík, já nevím, kdo tam, spousta takových lidí, no, to jako, zajímavé, no.
No a tak jako, takže nějaké takové už trošku, jo, tak ona ta performance, když dělám tu performance, tak tam jde o to, jestli člověk nesmí stydět, jo, nebo prostě jít s tou kůží na trh, jo. Spousta mých studentů nechce ty holky většinou, že říkají, je to tam trapné, ne, tam, bude, tam budu trapnit, ne, bude plno lidí, tam budu trapnit. Říkám, no ser na to, nikdo nezná tady, ne, však co, ne. A nebo si to natoč bez publika, no, tak to je jako video, no. A ono taky, když jsme, když si pamatuješ, my jsme totiž udělali koncert v roce 83, tam v tom kuželkárně, tam byl, ne? Jak tam hráli Kvak, že třeba. A já jsem to měl moderovat, jako uvádět, jo, a já jsem v životě před publikem nic neříkal, že? A teď tam přišlo asi 300 lidí, což bylo strašně hodně, jo. Taková poloilegální akce, jako tam hráli 3-4 kapely, pár z folkářů a takový myšmaš. A teď jsme takové, s Markem Pražákem udělali plakát na to, takový tajný, on je v tom katalogu přirození, myslím, ten plakát. A stupenky z Brambora, razítko, aby měli jako lístky, jenom naši kamoši, jenom pozvaní, ne ti, co by třeba policajti nebo tak. A já jsem měl 23 nebo 24 let, já nevím, ani ne, 23 nebo tak, jo, a teď já říkám, tam je hodně lidí, já se stydím, já tam nic neřeknu, jo. No tak oni, tak tu je víno, jo, tak jsem vypil půl flašky vína, normálně jsem se ožral, pak jsem vylez, úplně jako jsem myslel, že omdlím, a jakmile jsem začal vykecávat, tak jsem myslel, že mě to baví, a že vlastně můžu kecat do aleluja. a to se ve vás něco zlomí a už jsem s tím neměl problém potom. Jo? Tak. Jednoduché. Trochu vína a to se poddá. Dneska teda byla Coca-Cola, ale... No, tak už jako... Ale jel si dobře teda. Kolik? 2 hodiny? Fakt jo. No tak, a to, kdybych se přiožral, tak byste tak o půlnoci mě tady vynesli v zubech. A, asi jako, jo. No ale já jsem se tím živil, na té střední škole jsem neměl furt prachy, tak jsem šel do hospody u Chýlku, nebo do Slavie, v té Hrabovce. Tak jsem si vybral nějakého přiožralého horníka, sedl jsem si, je tu volno? A on, jo, a teď, co vy tak sedíte tady? On, no, s kým mám mluvit, pičo, tady nikoho neznám, ne? No se mnou třeba. Ko, jo? A tak a co robíš? A kaj robíš? A teď jsem musel s ním konverzovat a pak říct, dát si, na to jedno jsem měl, že? A pak říct, ty, ale já už musím jít, já už, mě už došly prachy. A on, je, pičo, seď, kurva, je, šefe, pivo tady, jo? A takhle já jsem prostě... Když jsem neměl peníze, tak jsem musel vždycky uchvatit v hospodě nějakého ožralce a bavit se s ním jako na stejné lajně, aby si nevšiml, kolik už jsme těch piv vypili a pak to on zaplatil a šli jsme nejlepší kamoši z hospody jako ven. A už jsem ho nikdy neviděl, že třeba, ale když jsem ho potkal, tak už jako jo, nazdar, ty vole. A on, pojď, teď platíš ty, ne? A říkám, no ty já zase nemám prachy, tak já jdu. Ne, počkej, tak ještě já zaplatím a ty pak dvakrát, jo? A pak jsem se té hospodě chvíli vyhýbal, aby na to zapomněl, že? A tak. A pak jsem šel do jiné, tam to samý. A pak jsme chodili ještě s kamošem, taky bez peněz, tak jsme vždycky si přisedli k dvěma horníkům, nebo jo, že jo, ti měli vždycky plno peněz a bylo jim to jedno. Jo, takže tak, no, takže člověk to kecání potom se tak natrénuje taky, že? To je hospodě, no. Škola života, moje univerzity, jo. To, ano, Maxim Gorký. No, tak to už stačí, ne? Co? Ježiš, tak na zdraví. Víte to víno. Děkujem, Jiří. Hmm. Tak díky. Ježiš, já jdu ramovat. Víte, musím zatleskat vám, že jste to vydrželi. Bravo. Jo, jo. Že si to budu ve škole tak dělat.
Vlastně to bych mohl, že? Vždycky, co tam mám s nima probírat, že? Jako to současné umění, že?